mini píseň o Homerovi a Marge. Ona byla štíhlá, on děsnej pupkáč. Oje, jejich láska trvá dál, i když ten tlusťok by pořád jen žral. To bolí. Když jsem zkásnul Homera a Marge, tak chudákům zbyly jenom oči pro pláč. Chvíli Homer byl gay, teď znova spolu jsou. On však pořád drží jen láhev svou. A refrén! Oh yeah, titulky jdou dál, i když u bedny nikdo nezůstal. Oh yeah, chci tvůrcům vyjádřit děk, i když měl jsem jenom mrňalej štěk. Vyrobila Česká televize 2004.